Čau děcka, já vás vítám na dnešních City Kids. Dneska tady nejsem sám, ale je tady se mnou Pomožena a Star. A dneska budeme všichni tři s váma, tak pojďme si to užít. A je to tu, je zde výzva a dnešní výzva bude spočívat v tom, že já si zde vylosuju dvě dvojce, které proti sobě budou soupeřit ve třech úkolech. S tím, že jsou potřeba dva vítězné body na postup mimo kolony štěstí, takže jdeme na to. První dvojce se skládá z... Okay. Páfy. Děkuju. A... Kenza! Druhá dvojce bude složena z... Kačky. Ahoj, Kači. A Elišky. To by stačilo, holky, děkuju. A jdeme rovnou na první výzvu, která bude spočívat v tom, že si dají Oreo na čelo a budou se ho snažit dát si ho do pusy bez použití ruk a čehokoliv jiného, prostě jenom pohybama a gravitací. Jdeme na to. Začínáme za 3, 2, 1, teď! OK, Fafa už je hotovej. Zatím to pro holky vypadá bledě, velice bledě, a Čenzík teďka minul. Holky se stále snaží, ale nevypadá to moc. A Čenzík to právě ukončil, takže dámy a pánové, vyhrávají toto kolo. Jdeme na další. Tohle bude pouze jeden úhel. Bude to pouze jeden úhel. Jeden úhel. Je Karol, jeden úhel jenom, jo? Ale jsme zapomněli říct, bude to jenom jeden úhel. A je to tu... Máme zde druhou výzvu, která spočívá v tom, že se nám dvojce rozdělili a nyní bude jeden člověk z dvojce házet pingpongové míčky o zem tomu druhému a ten druhý to musí chytnout takhle do kelímku. Jdeme na to. Startujeme za 3, 2, 1, teď! O, jde to celkem rychle opět pro pány. Pánové se předvádí, ale úplně se jim to nevyplácí. Nyní to je vyrovnané a holky se stávají do vedení. A holky vyhrály to tady! A je to tu, je zde poslední výzva, která je zároveň rozhodující a spočívá v tom, že první z dvojce si stoupne zde před svoje čtyři kelímky s kolou. A pokaždé, co vypije jeden kelímek, musí kelímek otočit a... otočit takhle a pingnout do něho tak, aby se postavil a držel. Poté se střídá se svým druhým z dvojce a takhle furt dokola, dokud to prostě nedopadne a my se potom uvidíme u kola neštěstí. Těšíme se. Začínáme za 3, 2, 1, teď! A zatím pánové vyhrávají. A dámy se dostávají do vedení. Eliška pije, Fafa stále stragluje. Moc to nevypadá, dámy se totálně dostávají do vedení a tohle vypadá bledě pro pány. Čenza, milovní kolik, to byl rychlý hlt. Kačka dopila třetí kelímek. Aha, bacha na to. A Čenzík teďka skoro dal. Je to teďka dost vyrovnaný pro oba dva, ale stále ženy vedou. Ty brďo, tohle bylo těsné. Moc hezké. Fafa, rychlopijec. Tak, a jdeme na to. Eliška. Dámy opět vyhrávají. Vyhráli. Tím pádem pánové skončili jako poslední. Prohráli prostě šmitec kaput. A uvidí se s nimi u kola neštěstí. A máme zde umělce týdne. Máme zde umělce týdne. Dobře ty! Děkuju, který dneska bude spočívat v tom, že zde máme tvorbu superhrdiny, děkuju. A základem je, nebo pravidlo, máme pouze jedno a to je to, že hlava musí být použita jako toto lízátko a zbytek pro tělo je úplně libovolný z čehokoliv, co tady leží na stole. No super, co bys udělal ty? Já? To nás nezajímá. Kecám, nás to zajímá, řekni!
Jdeme na to. Děkuju. Startujeme za 3, 2, teď. Můžete začít. Aha, to bylo takový šuchý úvod, ale nevadí. Tak, Tomáš na to vrátil, po hlavě nůžkama. Nelí to směr, zabodává. To je Coca-Colový. Ale to... Dobře, tak... Ty vypadáš, že jsi jako nejdál? Co? Jak se cítíš? Myslíš si, že vyhraješ? Jo. Špatně, prohraješ, nevadí, no. Co si myslíš, ty myslíš, že vyhraješ? Na plný čáře. Na plný čáře? My tady máme jenom stůl, žádný čáry tady nevidím, nevadí. Plná čára, to je na silnici, to běž v soutěži jinam. Myslíš si, že vyhraješ, Dalčo? Ne. Už mám štěry. Končíme za... Končíme? Dva. What? I na teď. Jasný, hotovo. Ruce pryč, na zem. Ruce vzhůru teda. Ruce na zem, dejte všichni, ruce na zem. To je ale moderátor tohleto. Už nemůžu. Tak co máme, dávat na zem nebo ne? Ruce na stůl. A děkuju. A už nepracovat. Nohy na zemi může mít? Ano, musíte mít. Díky, Duvi. Výtvory nyní předáme porotě a uvidíme se po hodnocení. Tohle je Piccolo Filip, protože je malej, super rodina. A je to Turek, protože má nohy v tureckém sedu. A zachraňuje logry po celém světě. Pije rád kafe, nic mu nejde. No, a tak, asi. Umí lítat. A dělat zábavu. A tak. Takže tohle je dráček, dvojhlaváček, oslaváček. Jeho super schopnost je, že miluje oslavy a vždy, když vzlítne, tak se z něho vysypou konfety. A tím zlepší každou oslavu a všechny děti ho milují. Dokonce dokáže měnit barvy, ale vzhledem k tomu, že teď není oslava, tak ji nezmění. A má dvě hlavy, aby víc věděl. Zdravím všechny, takže tohle je černý partner. Je to kvůli tomu, že je černý a partner kvůli tomu, že každýho dokáže roztančit, úplně každýho, to znamená, že i lidi, co jsou na vozíku, tak vstávají a tančí. Takže tohle je super schopnost jeho a jeho další super schopnost je to, že při tom tančení umí lítat a nedotýká se nohama země. Takhle. Dobrý, že? Takže tohle je zelený Roma. Jeho super schopnost je všechno, co zasadí, tak udělá něco velmi originálního. A jeho motto je velmi důležité, protože to v jednoduchosti je krása. A je zde vyhlášení, porota se sešla, promyslela to, vyhodnotili to, spočítali to a vítězem dnešního umělce týdne se stává Dráček. Prosím, Nikču na scénu. Niky, jak se cítíš? Postěna. My ti gratulujeme za celou porotu a za celý City Kids a my jdeme dále. Děkuji. A je to tady, je zde opět kolo neštěstí. Tady máme prohranou dvojici, kterou prosili holky. A nyní si budou vytáčet. Začíná Fafa. Toč. Světla zelená. Jdeme na to. Točíme. Vypadá to nadějně pro Fafu, ale... černá. A je tady černá! Tohle nebude vůbec hezké, ale ani tohle prostě to je to, to bude skvělý. Máte se na to těšit. Tady máš svoji kartičku. Dámy a pánové, je to vaječný koktejl. Tak to bude sranda. Tak. Čenzi, seš ready na druhé točení? Já jsem ready, vytočím světle zelenou a půjdeš místo mě. Nepůjdu. Takže, druhé točení za 3, 2, 1... Teď. Točíme, světle zelená to nebude. Je to oranžová!
je to ta zelená, takže Čenzik si vybral oranžovou, což je lepší trest, takže je celkem v sejfu. Vybírá, vybral si jednu. Čenzik, říkej nahlas, co tam máš. Ještě nevím. Ještě neví? Tohle vypadá moc dobře. To nemůže být díky kategorie, je to hlas City Kids. Skvělý, já si myslím, že dnešní kolo neštěstí bylo úspěch a to bude vše, díky moc. A je zde první trest, který má Čenza a jeho The Voice of City Kids. Pojď! Jenom bych chtěl říct všem divákům a našim fanouškům, že tahle skladba pochází od mé obdivovatelky, respektive já obdivuji v mládí jako všichni společně. Všichni milujeme Evu Farnou a tohle, Evi, je pro tebe. Zavolá nebo přijde, prostě řek, snad mi to tak vyjde. Doufám, že si sám svůj úsměv neovládám. Na strach se nevymlouvám, úsměv ten předem vzdám. No tak měl jsi mě vůbec rád, to nedolovím, vím, že můžu řvát. Nebudu v koutě stát a jen se hloupě ptát. Měl jsi mě vůbec rád, někdy rád, prostě rád. Milujem tě, Evi. A je tady trest, Fáfův trest, který si vytáhl vaječný koktejl, který máme zde ještě v předpřipravené formě. A Fáfi, jak se cítíš na tuhle výzvu, trest? Já se na to hrozně necítím, děcka, tohle doma neskoušejte, protože tohle není sranda. Maximálně taky nějakou salmonelu. Já mu to ještě trošku rozmíchám, ať je to správný koktejl a hlavně, aby to hůř klouzalo. Protože to přesně chceme. Myslím, že taková konzistence je ideální. A jdeme na to. Fafi, pojď. Na zdraví, na salmonelu. Jak sní to? Síla, zabij to kolou. Kam jich odcházíš, pojď sem. Trošku, jo. Ale to je zanematelný, to je v pohodě. Nevypadáš úplně dobře. Jsi v pohodě, Fafi. Je to sranda, že jo? Asi tak. Fuj. Je to hnus, já vím. A jsme tady zpátky. Já se jmenuji Star a moje super schopnost je pozbuzování. V životě je potřeba slyšet, v čem jsme dobří, jak věci děláme a jestli je děláme správně. A to nám přesně dává pozbuzení. Moje jméno je Pomožena. Uvědomila jsem si, že nepotřebuju super schopnost k tomu, abych někomu pomohla a byla pro něj super hrdinou. Stačí mít otevřené oči a někomu pomoct. Moje jméno je Drak Fafoň a moje superschopnost je, že si umím nechat pomoct, což v praxi znamená, že můžu spolupracovat s Pánem Bohem. Všichni sice máme nějaké superschopnosti, ale pořád děláme chyby a blbosti, stejně jako ty, já a vy. Ale je tady někdo, kdo má všechny tyhle superschopnosti a ještě spoustu dalších. Někdo, kdo nás může uzdravovat. Někdo, kdo vidí v lidech to nejlepší. Někdo, kdo vidí jejich potřeby. Někdo, komu záleží i na těch nejmenších věcech, o kterých si možná myslíme, že vůbec nikoho nezajímají. Někdo, kdo tě má rád, i když to pokazíš znovu a znovu. Někdo, kdo tě má rád přesně takového, jaký jsi. Někdo, kdo tě má rád i s věcma, za který se ty možná stydíš. A někdo, kdo z tebe má radost. Někdo, kdo ti fandí. Někdo, kdo je na tebe hrozně moc pyšnej. Někdo, kdo ti chce pomoct. A tím je Ježíš. Ježíš přišel na zem, aby vzal naše hříchy, ale to není všechno. Ježíš nám taky nabízí to, abychom my s ním měli vztah a abychom byli kamarádi, abychom spolu spolupracovali a nechali si pomoct. A my věříme, že přesně tohle má Ježíš i pro tebe.
A tady naše práce superhrdinu končí. Já letím! Yo! Dame la ciencia! Přišli jsme ti říct, že na to nejsi sám, že Ježíš je tady a že ti pomoc dá. Ať už je to taška nebo těžká chvíle, ukáže ti cestu a dovede do cíle. Přišli jsme ti říct, že na to nejsi sám, že Ježíš je tady a že ti lásku dá. I když všichni odejdou, on tu zůstává, nemusí se trápit, on tě nenechá. Přišli jsme ti říct, že na to nejsi sám, že Ježíš je tady a dobrý věci má. Když potřebuješ pomoc, stačí si jen říct, není to fakt věda, nech si ulehčit. Jo, jo, Fafoň, Star, pomožena, loučí se s vámi, byla to fakt prý.